Ahoj děti, stranu nadepsanou 10, prázdný kruh, zakončíme čtvrtým cvičením, kde se podíváme na zadání. Raději přečteme společně napíš čísla od 1 a ta šipka znamená do 10. Tak pojďme na to. Tak jednička, foukne vítr, zapíchnout dvojka hlavička, šikmo na řádek a pořádku kousek doprava. Trojka hlavička, tady zobáček a bříško, čtyřka židlička a nožička přes, pětka pozor, krček, bříško, a teprve potom zleva do prava čepice. Šestka. Chceme udělat takový ovál, ale tady si to rozmyslíme a zakončíme v polovině. Sedm. Po druhé pomecné lince zleva do prava, potom šikmo a v prostřed krátce přetrhneme. Osmička. Tak, na ní se trošku budu soustředit. No moc to nepomohlo. tady jsem to nenapojil úplně ideálně. 9. Tady baťůžek nahoru, slzíčka a šikmodolu. Nebo zapíchnout. A 10. Máme tady víc místa. Ne, že uděláme mezi jedničkou a nulou mezeru. To by nebyla desítka. Takže mají se rádi. Jednička. Tak a nula. Blízko. Tak dotýkat se nemusí, to ne, ale jsou blízko. Tak takhle jsem to napsal já, takhle to napsal počítač, no a vy se snažte, aby to bylo co nejlepší. Jak to umíte, tak to umíte. Určitě se budete snažit.